Parlamentní listy dne 11.8.2018 uveřejnili týden v médiích s Petrem Žantovským pod titulkem Začala předvolební kampaň, takže vypuklo zcela mimořádné šílenství. Klus ve stopách Šiklové a Svěráka, truc spolek plivající na gota, Petr Žantovský vysvětluje, co tyto lidi spojuje. Společným znakem všech témat, která se objevují v nejnovějším přehledu mediálních zajímavostí uplynulého týdne, je vzrůstání nenávisti a neporozumění mezi skupinami lidí. Jako první příklad uvádí Petržantovský iniciativu zpěváka Tomáše Kluse, jenž jde ve stopách Jiřiny Šiklové a Zdeňka Sviráka, kteří také vždy vyrazili před volbami špinit jednoho a adorovat druhého. Ze stejného soudku je i aktivita asociace spisovatelů namířená proti Karlu Gotovi nebo bývalého novináře BBC, horujícího proti vyváženosti v médiích. Ale také volání akademika potom, aby někteří nemohli vstoupit do diskuze. Zrůstání nenávisti a neporozumění mezi skupinami lidí je společným znakem všech dnešních témat týdne v médiích. Mám k tomu hned několik příkladů. První dva jsou z kultury, respektive z oblasti kulturně politické. Začal bych tím, co se začalo dít po vyhlášení zpěváka Kluse a jeho kolegů Ruperta Macháčka Pazderkové že budou bojovat proti Zemanovi, proti Babišovi a proto vyhlásili bojkot babišovských firem. To je samozřejmě legrační, protože většina z těchto umělců vystupuje na festivalech, které platí Agrofert jako Colors of Ostrava, nebo různé nadace s penězi od Agrofertu, čili Babišovské. Ale to jim do dneška nevadilo brát si peníze od někoho, kdo jim teď najednou začal smrdět. Dokonce rozjeli aplikaci bez Andreje, uvádí pro parlamentní listy Petr Žantovský. Právě na časování iniciativy zpěváka Tomáše Kluse a Spol zbuzuje otázky, proč se zrovna nyní tak radikálně vymezili vůči předsedovi hnutí ANO. Začal jsem tuhle akci chápat v okamžiku, kdy se k ní přidal jistý Karel Janeček, což jak víme je takzvaný filantrop a takzvaný miliardář, který se vždy Jednou za čas vynoří v souvislosti s nějakou politickou aktivitou. Pochopil jsem to tak, že letos v říjnu budeme mít senátní a komunální volby. A přesně o to jde. Proto se nám aktivizuje nová kulturní fronta, aby vytvořila atmosféru, která má za cíl pošpinit nějakou jednu skupinu politicky aktivních lidí a naopak druhou skupinu následně adorovat vysvětluje mediální analytik. Stejně průhledně to probíhalo před všemi předchozími volbami. Jednou to podporovalo Schwarzenberka, jednou Drahoše, předtím byly petenty různé šiklové a svěráci, tak dnes se to generačně omlazuje. Místo šiklové a svěráka se tam objevují Klus, Rupert, Pazderková a Macháček, ale podstata je úplně stejná a úplně stejně průhledná. Kdo je schopen a ochoten na to naskakovat, tak je velmi naivní. Tohle samozřejmě nemá nic společného s tím, jak tvrdí pan Ondráčka z Transparenty International, že mají na babiše nabito, abych tak řekl, a že ho dokážou zlikvidovat to je velmi odvážné tvrzení, které zase vnímám jenom v kontextu s těmi předvolebními dělostřeleckými přípravami. Za měsíc už se pana Ondráčky zcela jistě nikdo nezeptá, kdo měl nabito a čím bylo nabito, myslí si Petr Žantovský. I tak je to pikantní z toho pohledu, že ředitel české pobočky Transparency International David Ondráčka aspiroval v roce 2013 za Babišovo hnutí ANO na post ministra vnitra. Nyní má na šéfa ANO v uvozovkách velkou věc. Za měsíc už se ho na ně nikdo ptát nebude, protože před volbami nastane taková mediální masáž, aby dopadly tak, jak to vidí naši novináři, s přispěním našich umělců, placených nevím kým, když ne babišem. Všechno bude v nepředstavitelném rozkolu a neschopnosti vzájemné mezilidské domluvy, neboť chaos je cílem. Jen v chaosu lze ovládat zmateného a dezorientovaného jedince, což je konec konců základní zákon každé revoluce. Vytvořit chaos, označit nepřátele, následně označit hrdiny, za ně se postavit a vytvořit o nich mýty, jak budou vítězit a spolu s nimi pravda a láska. Toto je první signál toho, co nás čeká v příštích měsících a co nás provází už téměř celých 29 let, míní mediální odborník. Něco podobného zaregistroval i v kauze, kterou na svém webu popsali literární noviny. Jde o to, že asociace spisovatelů, což je jedna ze sedmi českých spisovatelských organizací, se začala velmi angažovat v české účasti na mezinárodním knižním veletrhu v Lipsku. Asociace spisovatelů, pokud si na to někdo vzpomene, vznikla jako takový trudspodnik, když se šéfem obce spisovatelů stal Tomáš Magnusek, tak několik spisovatelů, vedených Petrou Hůlovou, odešlo a vytvořilo tuto asociaci. Od té doby jsme o nich neslyšeli nic jiného než to, že chtějí vyšší honoráře a že uspořádali první kongres, na který pozvali Milana Uhdeho, díky němuž se jakoby přihlásili k tradici 60. let. Nic jiného jsme o nich nikdy neslyšeli, říká pro parlamentní listy Petr Žantovský. Proto ho tak udivilo aktuální prohlášení Asociace spisovatelů, které radikálně vystupuje proti tomu, jakým způsobem se organizuje česká kulturní účast na knižním veletrhu v Lipsku. Jen pro představu je asi šestkrát větší než svět knihy v Praze. Co se týče návštěvnosti i významu. Takže to je zajímavá akce a je důležité, jaké kulturní zastoupení tam budeme mít. O tom není sporu. Ale proč se do toho plete asociace spisovatelů? Vystupuje za všechny spisovatele a vůbec se nepřipustí, že tu je ještě obec spisovatelů, České centrum PEN klubu. Unie českých spisovatelů, ale i klub českých a slovenských spisovatelů a dokonce i klub amatérských spisovatelů. Je tu spousta podobných organizací, které by také mohly mít právo a většina z nich má mnohem delší tradici, než tato účelově vzniklá truc asociace paní Hůlové, být tím připomínkovým místem k tomu, jaké to kulturní zastoupení bude, poukazuje Mediální analytik. Asociace spisovatelů požaduje po programovém koordinátorovi Českého roku v Lipsku a hostování Česka na Mezinárodním knižním veletrhu v Lipsku Martinu Kraflovi společnou schůzku se všemi zvanými autory Lipsko 2019 a též zástupci profesních organizací a kromě toho i bezodkladné zrušení vystoupení. Karla Gota, který měl při zahájení Českého roku kultury v Lipsku zaspívat. To mi přijde hodně silná káva. Ne, že bych byl nějakým velkým fanouškem Karla Gota. Respektuji ho jako profesionála, jako figuru, která je v německém hudebním kontextu velmi dobře zapsaná, a jako člověka, který dělá u nás pop music nejlépe a navíc na vysoce profesionální úrovni. To je věc, kde si asociace spisovatelů osobuje právo vyjadřovat se k věcem, jimž absolutně nerozumí, tvrdí Petr Žantovský. Vždyť tím, že píší, že Karel Gott nesmí při této akci v Lipsku vystupovat, prokazují naprosté nepochopení kulturního či kulturně politického kontextu. Ale o politiku ani nejde, spíš o kulturní česko-německou vzájemnost. Přičemž Gott je stejně tak vlastnictvím německé kultury jako české, a to už od 70. let. Takže podepsaní členové asociace spisovatelů se ukázali jako totální diletanti. A co mě na jejich vyjádření zaujalo, že se pasují na zastánce toho, že spisovatelé nebo umělci mají mít jasný postoj a vlastní názor. A to, co tedy představuje god v českém programu, považují za ukázkovou absenci postojovosti. To je taková zvláštní čeština od spisovatelů, to jakoby psala sekretářka na nějakém stranickém sekretariátu. Se spisovateli Takové vyjadřování nemá mnoho společného, poznamenává mediální odborník. A nejen to se lidem z asociace spisovatelů, která má 60 členů a vznikla koncem roku 2014 nepovedlo, protože koordinátor Martin Krafl jim zkázal, že není co rušit, protože žádný gotův koncert dohodnut nebyl. Jistou zábavnou pojintou je, že polovina signatářů poté, co tuhle výzvu vydali, se od té výzvy distancovala, protože paní Hůlová v ní o své vlastní vůli změnila nějaké formulace. Takže je to celé jedna velká blamáž. A ani bych o tom vlastně nemluvil, kdyby to nebyl jeden z typických příznaků toho, co se mezi námi, s námi a v tomhle našem dnešním světě děje. Jak se různé organizace, různé zájmové skupiny snaží nás nějakým způsobem od sebe oddělit, pokud možno postavit naše zájmy navzájem proti sobě, a podle známého latinského hesla divide et impera, rozděl a panuj, nám také snadněji vládnout. Upozorňuje Petr Žantovský. Tento trend zaregistroval při dalších dvou příležitostech. Tou první byl článek v britských listech, který v úterý vyšel pod titulkem Mají média usilovat o vyváženost a dávat tak prostor lžím, a který zhrnuje vyjádření Patrika Hovseho, bývalého novináře BBC v Bagdádu. To jeho vyjádření, které je vtěleno i do titulku je velice zásadní a velice tvrdé, protože to, že je něco vyvážené, nutně neznamená, že na jedné straně je pravda a na druhé straně lež. Znamená to, že na jedné straně je jeden názor a na druhé straně druhý názor. V tom tkví vyváženost, nikoli v tom, že někdo je automatickým vlastníkem pravdy, zdůrazňuje mediální analytik. Patrick Hofse. Svůj výklad odvíjí od tohoto pohledu. Když máte ve vysílání lidi dobré vůle a dobrých úmyslů, ať jsou slyšeny všechny strany a ať diváci rozhodnou což je ovšem podle něj špatná téze. Nazývá ji falešnou vyvážeností. Také tam píše, když začnete uplatňovat míněno takto chápanou vyváženost na téma Trump nebo Brexit, vznikne falešná ekvivalence lží a pravdy předesílá, že je velkým odpůrcem Brexitu a tím jako by říkal, že je držitelem té absolutní pravdy a jakmile s ním někdo nesouhlasí a má jiný argument, tak to už je falešná ekvivalence, protože jeho argument je lež. Kdežto Househo argument je pravda. A za jeho vrcholné vyjádření považuji toto. Brexit a Trump to je útok bezskrupulózní milháři na liberální demokracii a její hodnoty. Právě rozdíl mezi demokracií a liberální demokracií nedávno velmi dobře vystihl Institut Václava Klauze ve svém manifestu. S tímto názvem odkazuje Petr Žandovský. Sám toto téma nedávno glosoval v článku pro parlamentní listy. Napsal jsem, že mi to silně připomíná totalitní vtip o tom, jak je rozdíl mezi demokrací a lidovou demokrací, asi jako mezi kazajkou a svěrací kazajkou. Liberální demokracie totiž není demokracie. Liberální demokracie je Elitokracie je to vláda nikým nevolených elit, které poučují ty ostatní o tom, co jsou hodnoty a co hodnoty nejsou. Tenhle článek je velmi poučný, doporučil bych ho každému, aby pochopil, o co dnes vlastně jde. To, o čem psal Sáhodlouze Klaus se svým týmem ve 20-stránkové brožuře, tak House napsal v deseti větách a z těch věd jde strach. Jsou předzvěstí nálepkování, etiketizování žlutých nebo jiných věst na klopě saka. A to už známe z historie velice dobře. Podstatné je, že se vytváří obraz nepřítele. A ve chvíli, kdy stavíte obraz nepřítele, tak se chystáte do boje s ním, vyvozuje mediální odborník. Stejná asociace ho napadla u článku Karla Pioreckého Husákovi zbrojnoši, který vyšel minulou sobotu v Lidových novinách v příloze Orientace. Autor začal debatou o možném vyznamenání Karla Síse prezidentem republiky a líčí generaci 70. a 80. let v Československu. Popisuje ji velice nemilosrdně, na to má svaté právo, dokumentuje to někdy velice obludnými ukázkami z děl některých mistrů pera, jako Václava Honse a jiných, kdy se autoři naprosto jednoznačně upisovali věrností režimu, jemuž sloužili. Je v pořádku, že to připomíná, nemám s tím problém, ale mám ho s tím, že pan Piorecký, navzdory tomu, že je zaměstnancem Akademie věd, Ústavu pro českou literaturu, dokonce zástupcem ředitele, tak přerůstá z vědeckého pracovníka do role pracovníka politického. Začíná hodnotit lidi, o nichž píše z hlediska politického a to nepovažuje za správné, konstatuje Petr Žantovský. Jeden z argumentů, který pro své výhrady má, spočívá v tom, že jsou tam jmenováni zcela nesouměřitelní autoři. Třeba Karel Sísk, Jaroslav Čejka, Michal Černík, Vladimír Janovic, Václav Hons nebo Jaroslav Matějka. To jsou prostě autoři naprosto neporovnatelní. Někteří jsou literárně velmi cení, někteří jsou literárně bezcení a jsou nebo byli to opravdu jenom konjukturalisté Určitého režimu a doby. Ale pan Piorecký to nerozebírá z hlediska literárně kritického, ale z hlediska politické afinity některých osobností k nějakému režimu, a to si myslím, že do textu vědeckého pracovníka nepatří. A u toho si zase říkám, Jestli nám opět někdo nestaví jakýsi obraz nepřítele. Když mě na tenhle článek upozornil jeden můj známý, tak jsem na to reagoval celkem spontánně slovy. Ono tancovat na kostech poražených je velmi snadné, ale také velmi zbabělé, vzpomíná, na prvotní reakci. Ale on mi ten známý na to napsal: No jo, ale ono to vypadá, že on se stylizuje do pozice, že on sám patří k těm poraženým, že vítězové jsou ti sísové, čejkové a Janovicové a že oni piorečtí teď musí bránit ty svaté bašty té ohrožené pravdy, tak to je stylizace velmi hloupá a nebezpečná a hlavně nepravdivá. Pan Piorecký si v podstatě nabíhá i ve chvíli, kdy říká, že je chybou, že se dlouhodobě ignoruje tvorba těchto lidí, to je pravda. Když se podíváte 30 let zpátky do denního tisku, tak nenajdete žádnou recenzi na někoho z nich. Ale zároveň říká, že v podstatě nemá smysl s nimi vést jakýkoliv dialog, ale obeznámit se z jejich nenávistí. To znamená, že se nám tady znovu staví nějaký obraz nepřítele, zase se nám tu staví obraz třídního boje, uvědomuje si mediální analytik. Je to úplně stejné jako v podstatě širším a geopoliticky výraznějším kontextu pro náší bývalý novinář BBC Patrick House. Také pan Piorecký nám vlastně říká úplně to tež. Bojujte mezi sebou, nenáviďte se, hledejte nepřítele, udávejte. Udavte se svojí touhou pomoci nebo po triumfu nebo jenom potom, abyste tomu druhému uškodili. Je to strašné, když si to člověk takhle uvědomí. Zažili jsme těch 30 let v české literatuře. Byl jsem mnoho let nakladatelem, takže se trošku cítím z mnoha ohledů být součástí české literatury. Vydal jsem několik stovek knižních titulů, různých autorů od Arnošta Lustiga až po světové autory a mám takový pocit, že se to všechno strašně opakuje. Ty dějiny 50. léta vzpomíná Petr Žantovský. V té souvislosti zmiňuje, jak úžasně tolerantní byla literární obec za první republiky. Ano, nenáviděli se navzájem třeba katolíci a komunisté. Samozřejmě nechodili do stejných hospod socialisté a národní demokraté. Viktor Dyk si zcela jistě nerozuměl s Juliem Fučíkem, ale byli to spisovatelé a byli to demokraté. Totéž platilo po 90. roce, když si vzpomenu, jak se zakládala obec Spisovatelů jako následnická organizace totalitního Československého svazu spisovatelů. Tak tam vedle sebe byli lidé z někdejšího svazu i ti, kteří byli mnoho let mimo oficiální kontext jako paní Eva Kantúrková byli schopni spolu komunikovat na plnou toleranci a na plnou otevřenost. Šlo jim o to, aby konečně překonali syndrom tří literatur, té oficiální, té exilové a té samizdatové a vytvořili zase fenomén jedné české literatury, protože je jenom jedna literatura, žádné tři, čtyři, jenom jedna slovesnost, jedna kultura a oni si to tehdy uvědomovali. Oceňuje mediální odborník. A tehdejší atmosféru dává do kontrastu s tím, jaká panuje nyní. Dnes jsme jinde a lidé jako pan Piorecký přispívají k tomu, že se opět prohlubují příkopy mezi tvůrci, mezi lidmi, mezi názory. Likviduje se názorová pestrost a likviduje se hlavně svoboda některých do té diskuze vůbec vstoupit. A to těmi slovy. Nemá smysl vést s nimi dialog. Když tohle pan Piorecký tvrdí, tak oči lepší než ti, které kritizuje a kteří podle něho kdysi odmítali diskuzi s oponenty? Jestliže literární vědec a ještě funkcionář Akademického ústavu řekne, že nemá smysl s někým vést dialog, No tak to si řeknete, že nemá smysl číst jeho studie a vést dialog s ním. To je nejhorší cesta, která nás může čekat. A bohužel nás čeká i v politice, dodává pro parlamentní listy Petr Žantovský a zároveň tím ukončil svůj příspěvek na parlamentních listech.